Marcela Pírková má za sebou úspěšný vstup do sezóny, když na akademickém mistrovství republiky zvítězila na 60 v čase 7:58 a poté ovládla čtvrtku v čase 54:26. Tak asi na začátek sezóny panuje spokojenost. S tou 60 úplně spokojená nejsem, ale jsem taková zatažená, ale ta čtvrtka se mi, sice se mi nevyžela pěkně, ale jsem s ní moc spokojená. S tím vůbec jdete do této hlavé sezóny? Zlepšit osobák na čtvrtku hlavně a nějak nechat rychlost. Tak moc velkou motivací pro vás je mistrovství Evropy v Glasgow. Tak každopádně nikdy jsem na velké soutěži sama nebyla se čtvrtkou, takže bych se tam ráda chtěla dostat. Případně se probývat do semifinále nebo být nějaká ke konci. Určitě to bych se nespokojila, ale musím zabojovat. Kdy vás čeká další start? Další start mám myslím za 2 týdny. 9 dní možná, přesně už nevím. Děkujeme za rozhovor a hodně štěstí. Díky.